Vítám vás u dalšího dílu ze Smitu, budu hrát Cupida v Assaultu. Musím říct teda, že trošku se to zlepšilo, už neschytávám do týmu takový debily. Ten Surrender, co je teďkam dřív, tak ten se mi taky líbí. Takže musím říct, že jsem teďkom trošku spokojenější, takže snad to bude OK. A budu se snažit to hrát tak nějak, aby mě to bavilo. Nevím. Nevím, jestli zrovna Mystical, když mají 4 Magicly, tak jako... Takže radši Magic. Bych doporučil. Já vím, že Mystical mail je OP, ale... Jak se na to s pingem? 53, to je pěkný. Tenhle ten hajzl, který je teďka... Trošku OP, se mi moc nelíbí. Hraju teda s Dardragem a Betironem, máme 3 tanky v týmu. Z toho nejsem moc nadšený. Oni mají... Brutal combo tým. Zeus, tento tady rozsere sám o sobě. Poseidon hodí Krakena, ale... Rád to vyhýlí, to co jim uberem, a Hades, to je prostě Hades. Nemá nikomu moc tanky, jo, takže to je zase dobrý, no. Pokud teda Hades. No Hades staví tanka, no, ale... Jestli mu to bude něco platný, teď on furt to Hades. Uhihihi. Strašný zvuk. Jinak musím říct, že Clash mě teda hodně baví. Je to zajímavá hra. Jelejte, seberte ty srdíčka. Teď to tu musíme trošku vyhýlovat. Jo, přesně tak, ale co teď dělá Sylvanus? Je fakt, že jako máme 2 healery, jo, to mě docela udivuje. I když Cupid to jako nepočítá se. Přijde mi divný, že nevím, jestli to změnili, ale Chiron se chvíli počítal jako healer. Nevím, jestli teď furt. Ale to bylo teda jako hodně blbý. Protože jako Chiron, healer, no, nesedí mi to moc, jako, sice jo, ta pasivka, ale zas až tak moc. Někdo i na Redditu ukazoval, že se vyhýlil víc, když měl lifesteal za Poseidona, takže jako, no, co víc říct. Hezky, oni přidali tohle. Ultimate is down a za jak dlouho bude ready, paráda. Fakt, hodně toho teďka udělali. Ta je mrtvá. Seber to. Na ty funguje jako multifunkční healer. Umře?
No a to neumře. Na druhou stranu jako dostali damage skoro všichni, takže... Ale fakt, jak to ukazuje ten cooldown, to je pěkný. Vím, že si jako lidi o to docela žádali. Ježiš, já ho netrefil. Škoda. Škoda. Já nevím, no. Mám to stříhat kvůli psům nebo ne? To bylo pěkně na prd tohle, protože Poseidonův ten v kombinaci s Hadesovým, s Hadesovou ultinou jako Whirlpool není to zrovna příjemný. Tohle je špatný. No sakra. Kurňa. No a tady furt nula smrtí. No, a ještě dlouho bude. Down. Tak jo, budu careful, no. No, to jsem ani říct nechtěl, ale to je jedno. Když už jsem to řekl, tak jsem to prostě řekl. Mi to říkám, no, že mají kombo jako prase. Já jsem zunil toho Hades, ani nevím jak. Já se bojím, než bojím fakt. Protože... Vím, jak to dopadá, když já hraju za Nežu v Assaultu. Většinou všechny rozsekám. Stalo se mi to teda zatím jenom dvakrát, že jsem hrál za Nežu a obojí jsem fakt rozsekal, takže... Je možný, že Neža je opravdu silnej v Assaultu. 1-3, no to se mi nezdá moc silný. Je fakt taky, že já kupuju asi jiný temy, ale...
Vyřazení healera, to se vždycky hodí. Jako fakt. Trefil jsem ho, netrefil, co jsem hodil vedle. Škoda. Jak nemám itemy, tak vůbec nic neberu. Ještě to víš, má protekce. Jsem si bral svoje srdíčko, jsem nechtěl. Oni ty psi dneska nedají pokoj. Já nevím, nechce se mi to kvůli tomu vypínat, to nahrávání. Ale asi budu muset, takže chvíli strpení. Jsem zpátky? Já ho netrefil. A do hajzlu. Tohle není pěkný, tohle není vůbec pěkný. Každé jedno. Tak já jsem u druhý ještě, no. Do prdele. Nestihl jsem to k tomu srdíčku. A aspoň má beta Iron Kill. A itemy. To nebylo zrovna efektivní. Já říkal, že mají lepší tým, no. To hlavně Magic Protect, no, jako Mystical Mail, ty vole, OP, ale... ne, prostě. Je na tom Dardrak. Koukám. Bloodforge. Lifesteal. Jo, to už jsem říkal. Nevadí, no, tak se občas někdo netrefí. Já chci pryč! Já říkám, no, prostě to kombo je obrovský. Já to nechci vzdát. Aspoň jsem dostal lepší ment.
kritik už pěkně tady taky šel. Nevím, jestli tam měl takhle skákat teda. Nepřijde mi to moc chytrý. Ještě máme šanci, no. Já to nechci vzdávat. Protože mně přijde, že jako můžeme vyhrát. Kdyby třeba někdo fokusoval rád, tak není problém. Já chci pryč! Takových císíček tady na mě. Aj, aj. Dokoupím teda prvně tohle. Boty ještě. A uvidíme, no. Co dál? Když fakt sundáme toho Ra, tak oni nebudou mít healera. On to asi healuje docela hodně. Já nevím, jestli se to dá nějak zjistit tady. XP, bla bla bla, v tomhle se nevyznám. Tak to mi moc nepomůže. No, nevím. No. Každopádně... asi healuje dost. No. I vzhledem k těm itemům, co má, tak to bude docela dobrý. No. Má 35% cooldown reduction. Takže to asi bude healovat dost. No. Vůbec nevím, proč na Sylvanu si kupovat Divine Rune, to je úplně zbytečný podle mě. Spíš je potřeba ty protekce, no. Že jako lifesteal? Myslím, že ne. Dobrý, sice jsem to použil všechno na jednoho typka, ale je to takový hlavní damager, takže není problém. Mě to teďka na chvíli zalaglo teda. Já říkal, že ještě můžeme vyhrát a úplně v pohodě. Jdeš po mně, hajzle, jo. Tomu moc neberu, no, je to vidět. Berte někdo ty srdíčka, sakra. Ani omylem, dokud tě tu rá. Dobře. Já si koupím tohle, protože mi to dává power a ještě protekce. A já ten power hodně potřebuju momentálně, mi to tak přijde. A nebo jedině, že bych si koupil penetration. To by možná stálo taky za to, to si asi koupím. Koupím tenhle ten bazmek. Jo, pohodě. Já myslím, že můžeme vyhrát. Jako teď jsme to otočili a věřím tomu, že to vyjde, ale... no, nemají rá zatím. A tohle je trošku dementní build, ale... no, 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 no. Snad bude dobrý. A já jim už přišel rád. Ne, já nechci. No je.
Tenhle souboj nevyšel, no, protože já jsem tam umřel. Kurva. Zatracený Hades prostě, já jsem si měl koupit purifikaci. Já jsem neměl zrovna ten trojku, no. To je celkem v prdeli. No, možná chvíli zdržela, ale... Já myslím, že tohle... Sylvanus Kerry. Myslím, že tohle jsme právě dohráli. No jak jo, bavilo mě to, no. Tak děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář, za co jsem vždycky rád. A zdar příště.